jsem u toho, když se holky bavily, skyty se tak nejradši v raní rozsedodili. První řekla, hele, ten má hezký tělo, to moje mladý sněží mi takový nějaký chtělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly, jenom si přestaň vidět do náručí vzali. Ten musí být tvůj, no to je prostě daný, no podívej se, jak to má vyrýsovaný. Ne, to nebylo o mně, to nemá cenu, je říkali kultury v tom zvat Hausenu. O jednu takovou holku mě se vážně usilo, víte, co mi řekla, no chtěl mi stačit posilovat. Už se na tom čeká, výchová dívek, děláš si prdel, ty máš video v kazetu. To si dělá srátu normálně. Děti, víte, co je videokazeta?